Jak funguje virtuální baterie? Fotovoltaická elektrárna vyrábí elektřinu ze slunečních paprsků a vy tuto energii okamžitě využíváte pro domácí spotřebiče, jako třeba pračka, sporák nebo televize. Nejvíc elektřiny vyrobíte přes den, kdy svítí slunce. Většinou ale nejste doma, abyste ji hned spotřebovali. I když ji ukládáte do fyzické baterie nebo s ní ohříváte vodu v boileru, nemusí vám jejich kapacita na všechny přebytky stačit. Až 50% vyrobené elektřiny tak může zbytečně odejít do sítě. A právě v tuto chvíli se vám bude hodit naše virtuální baterie. Na rozdíl od té fyzické vám doma nezabírá místo, ale existuje ve formě virtuálního úložiště. Do něj si nevyužitou elektřinu průběžně ukládáte. Kdykoliv si pak můžete vybrat zpět, třeba v noci nebo během podzimu a zimy, kdy vám elektrárna tolik energie nevyrobí. Jen díky virtuální baterii využijete opravdu 100% vyrobené energie. Přebytky, které byste jinak pustili do sítě, si průběžně ukládáte a spotřebujete je, když slunce moc nesvítí. Šetříte tak výrazně víc. Pořiďte si i vy nejúspornější soláry na trhu. Více informací najdete na webu eon.cz/solar.